Čau. Řekli bychom dobré ráno, ale je 3:45 odpoledne a my teprve teď vycházíme na hike, takže... Už 3:45. 3:45 je, za chvíli je tma. Za chvilku bude tma. Dneska jsme začali pozdě, protože jsme měnili olej v autě, byli jsme si prát v Hobbitonu v Matamatě. A teďka jdeme na vodopády Wairere Falls, které jsou asi 15 km od městečka Matamata. Na výšku ty vodopády mají 153 metrů a jsou vůbec ty nejvyšší na severním ostrově. Verča je viděla z dálky, vypadají úžasně, takže se jdeme podívat. A cesta na úplný vrchol by nám měla trvat 90 minut. My s Verčou jsme takový poloskušený hajkři, takže si myslím, že se tam dokážeme dostat trochu rychlejc. A nahoru půjdeme takovouhle nádhernou džunglí. Tohle je poprvé, co jsme si tady vzali trekový boty. Krom kiwi, jo. Akorát na kiwi jsme to měli, jsme tykovali, no. Ale co se týče jakoby hajku a vyletu, tak to je poprvé. Jo. Verča hodně... Sice máme čelovku, ale... Verča začala hodně pospíchat. No, já si upřímně myslím, že tohle půjdeme večer zpátky ve tmě. Protože tma bude tak za hodinu a půl. Já si myslím, že plus minus jo, no. Uvidíme. Hezký, viď? Ty palmy nádherný tady. No, kapradiny spíš. Mimochodem tohle je jedno z míst, který jsme taky poznali úplnou náhodou. Jelikož Verča tady ty vodopády našla na pohledu. Viď, Veru? Jo, se dá najít na pohledu. To teda, no. Ale je to prej jedna z nejnavštěvovanějších přírodních turistických atrakcí tady ve Waikato regionu, tady v tom okolí. A já jsem moc rád, že to Verča našla, protože zatím ta stezka nahoru je fakt super. Tak teďka procházíme údolím a půjdeme vlastně tady po té straně takhle za náma nahoru. Teďka kde začínají teprve ty vodopády. Teď jsme někde pod nima, ale ještě nejsou ani vidět. Se mi připadám jak na Havaji zase, viď? To je úžasný. Ale ono se to údolí tak prostě točí, že my chodíme furt jakoby serpentíny nahoru. A pořád ten vodopád jako takový ještě není ani vidět a my to máme docela jako časový pres, takže uvidíme. Tak a my teďka půjdeme až tamhle, takhle nahoru na ten cíp. Další 3/4 hodiny před náma. Jdeme na to. Tak jdem. Po další 3/4 hodině cesty jsme dorazili na úplný vrchol. Tamhle takhle před náma spadají ty vodopády. A já vám to jdu ukázat, protože to tady nahoře vypadá úplně úžasně. A hlavně to vypadá, že tady jsme úplně sami dva. Protože jsme ten trek začali docela pozdě, než všichni ostatní. Támhle takhle spadají ty vodopády dolů. Tenhle výhled, ten je naprosto neuvěřitelný. Hele. Tady jsou ty vodopády. Tady to je celý Waikato.
už se rozhodl, že bude dronovat přímo nad vodopádem. Tady je. A tady je takhle vodopád dolů. To je nádherný. To je výhled, co? To je úžasný. Takže tohle je nejvyšší vodopád na severním ostrově, který se jmenuje Vajrere. Výhledy tady jsou prostě úplně nepopsatelný. To je nádherný. My vyrážíme teďka dolů, abychom to nešli za tmy, protože tamhle na té západní straně vidíme, jak zapadá sluníčko. Bylo by to tady úžasný to pozorovat, sice pak ty červánky a tak, ale máme dole auto a prej se tam krade, takže přece jenom v tom autě zrovna máme úplně všechno. Zrovna tam nějaký auto přijíždí. Chci no, říct karty. Když tady budeme chvíli koukat, třeba uvidíme naši dodávku odjíždět. No, takže to parkoviště je odsaď vidět, ale je to za stromama, takže nevidíme přímo auto, ale tady odsaď bychom stejně udělali úplně coolový. No. Každopádně ty záběry z dronu jsou úplně úžasný a my vyrážíme zpátky dolů a pojedeme dneska zpátky do Taurangi. Tak, po 2 hodinách jsme zpátky dole u auta, tohle byly Vairere Falls, nejvyšší vodopády na severním ostrově Nového Zélandu, byly úplně úžasný, ale my musíme jít zpátky do Taurangi, protože zítra jdeme zpátky do práce. Takže do příštího videa, zatím čau.